Thomayerova nemocnice, mezi Pražany známá také jako Krčská, se na území dnešní Prahy 4 nachází od roku 1928. Název nese po zakladateli české lékařské vědy profesorovi Josefu Thomayerovi. Toto zdravotnické zařízení patří mezi ta největší v České republice. A nejen to, Pyšnice může také statutem národní kulturní památky. Thomayerova nemocnice má zhruba 40 různých oddělení, je tady 800 lůžek, všechna oddělení jsou na velmi dobré úrovni. Pokud bych měl zmínit přece jenom nějaké oddělení, určitě by to bylo naše pneumologická klinika, byla by to taky klinika dětské chirurgie, traumatologie. My jsme tady byli moc spokojení, protože jsem si zlomil oprázněnou ruku, byli jsme tady ošetření, všichni se o nás vzorně starali, bylo to všechno bez problémů. Chodím na chemoterapie, chodím na odběry krve, chodím prostě možná ještě po nazařování, takže zatím se chovají slušně a doufám, že to dopadne dobře. Já už jsem chodím hodně dlouho, tudíž teda si myslím, že jsem si vybrala dobře. Já se tady léčím už rok a půl onkologicky a musím říct, že přístup všech doktorů a sestřiček je opravdu špičkový. Nemocnici v Krči spravuje Ministerstvo zdravotnictví. V budoucnu by to ale mohlo být jinak. Právě Thomayerova nemocnice je totiž podle vedení Prahy jedním z adeptů na to stát se metropolitní nemocnicí. Praha je vlastně jediný kraj v celé České republice, která nemá svoji metropolitní nemocnice. Na území Prahy je vlastně 6 největších nemocnic a ani jedna nepatří magistrátu, všechny jsou státní. A já si myslím, že je čas, ono už tady ty koncepce byly, aby Praha vlastně v budoucnu se možná právě, ale samozřejmě musí to být v souladu se zájmy ministerstva zdravotnictví, aby jsme se opravdu touto myšlenkou, že by nějakou koncepční strategii strategicky zabývali, aby i Praha, si myslím, tu metropolitní nemocnici měla. Například Thomayerova nemocnice by byla vhodná, ale samozřejmě kterákoliv jiná. Zatím jde ale pouze o hudbu budoucnosti. Je to například téma pro příští volební období, abychom se touto otázkou vážně zabývali, protože musí vzniknout posudky a různé další věci. A samozřejmě musí být taky apetit ministerstva k této věci. Objevují se ale i kritici tohoto nápadu. Podle nich by metropolitní nemocnice znamenala zátěž pro rozpočet hlavního města. Zda si nakonec ministerstvo zdravotnictví ponechá ve správě všechny zdravotnická zařízení, či jedno z nich po domluvě převede na Prahu, tak stále není jasné. O mnoho jasněji je už ale nyní o osudu nemocnice na Františku. Tu chtěla Praha 1 pronajmout soukromé firmě. To se ale nelíbilo některým politikům a občanům. Bylo vidět vlastně veřejné mínění, že není tomu příliš nakloněno, protože, a já neříkám, že by to tak dopadlo, ale vlastně jako plíživá privatizace se to jevilo občanům, tak jsme řekli, že dáme pod křídla magistrátu tuto nemocnici, aby vlastně jsme, řekl bych, uklidnili veřejnost a věděli, že teda, že se jim ta péče dostane. Nemocnice na Františku ale v budoucnosti funkci metropolitní nemocnice plnit nebude, a to především kvůli své rozloze. Nemocnice na Františku je nemocnice menšího typu, to znamená, že ta nemůže mít ambici stát se metropolitní nemocnicí, ale zajišťuje některé specifické potřeby, jak pro tu spádovou oblast Prahy 1, Praha 7 a dalších částí. Pražský magistrát vydá jen v letošním roce za nemocnici na Františku 50 milionů korun. V budoucnu by to ale mohlo být mnohem méně. Vedení magistrátu totiž ve spolupráci se Všeobecnou zdravotní pojišťovnou hledá nový koncept nemocnice, který by zajistil, že bude zdravotní zařízení finančně soběstačné. Natálie Forsterová, Televize Praha.